Zdarec, Mike Godwin je tady, jedeme live na Twitchi a zároveň s tím do záznamu na YouTube. Teď tady bliká subscriber, Zdenku obrovský díky. A já pro vás mám nachystaný atomizér Arkana 22. Řekl bych, že je hodně zajímavý počin. Hodně zajímavý počin, který je jednoduchý, který je sympatický, který je dobře udělaný a se kterým vlastně není problém si vyhrát přesně po svým, protože mám tady spoustu náhradních dílů, mám tady vyměný vzduchy, který můžu vyměňovat za chodu, nemusím rozhazovat build. Mám tady poměrně jednoduchou základnu, bionetový top-cap, ještě jsem rozdělal jednu věc. Tak, celé tělo rozebrat. Pozor na tady ten okroužek, nestratit ho. Tohle by mohlo být poměrně nepříjemný při ztracení. Tak a je to. Tady je vzduchový prstínek. Takže nastavení a úprava vzduchu probíhá jak regulací na vstupu, tak i regulací na výstupu přímo pod spirálou. Postupný složení. Vyberu si vzduch, jaký chci. Tak, já je dám vedle sebe. Já mám rád volný, otevřený MTL, takže se podíváme, který z nich nás nejspíš nejvíc uspokojí. Já si myslím, že to bude tenhle. To mě přijde jako nejvíc otevřený. A tady je základná. Ta mě trošičku malinko připomíná základnou z Typhoonu. Trošinku jenom. Můžu osadit, ze které strany chci, můžu si s tím vyhrát. Absolutně žádný problém tady je potom 510 závit se značením se vším, tak jak to má být, tak jak jsme zvyklí a tak jak to známe. A tělo tanku a zbytek si ukážeme malinko později. Sesadím si dek do kupy, ten jde jedním jediným směrem. OK, stáhnu ho vybraným vzduchem. Pohoda, mám připraveno, sem už nic dalšího nepřijde. Samozřejmě mimo buildu. Ale to je věc trošičku jiná. Takže tank. Tady je kotelná. Sem mi to zamíří celý. Což mně přijde trošilinku linku podobný jakože RDA systému, kdy nenasadím top cap, ale nasadím celý tank. Mně se ta dá celkem zamlouvá. Mám výběr Mléčný versus čirý sklo. Já mám rád ty mléčný skla, takže asi volba celkem jistá a jasná. Tak. A se šroubím. Tady pozor zase taky. Jo, o kroužek. Ať se mi nežvejkne, ať nedělá rodeo. Musí mi to všecko krásně zapadnout. A tady je vidět, že se ten okroužek chce trošičku hádat. Takže si ho pěkně upravím tak. A je to super. Jsem ready. všechno je OK, jak má být. Perfektní, perfektní, výborný. A semka právě teda přijde ten vzduchový kroužek. Můžu se pokusit z jedné nebo z druhé strany, evidentně jako no go, takže z druhé. Líbí se mi, že je tady všechno jako blbovzdorný, že, nebo zatím, co vidím, tak je všechno blbovzdorný. že mi to nezapadne a nenechá mě to mít z nohama. má zarážky, takže od určité do určité a můžu ten vzduch ale opravdu hodně, ale opravdu jako hodně regulovat. Jo, a dál nejdu, jsem zaražený. Stejně tak potom ta druhá strana, dál nejdu, jsem zase zaražený. Což je podle mě OK. Fajn. Senka přijde. Deck. To je na pohodu a semka přijde top cap, který je na bajonetu. A do toho 510 kový na Buď to takovejhle sosák, a nebo trošičku upravený sosák. Vzhledem k tomu, že to je 510, můžu si tam dát náustek, jaký chci. Pokud chci, chci upravit tady tenhle ten, rozšroubuju, na šroubu druhou část. A je to. Plnění potom, samozřejmě, nemusím sundávat na ústek. Duplně takhle přímo. napřímo. I tady je okroužek, takže se nemusím bát, že mi atomizér proteče. Spousta náhradních dílů, včetně píkových izolátorů. Víceméně všechny okroužky, které potřebuju tam jsou. Takže za mě paráda. Drát já bych řekl, že celkem zvykle, tady ten drát mě obrovsky baví a nemám nic proti. Velikost buildu zase, jako vždy na MTL, bych volil 2,5 mm. To je prostě taková moje stálice, tady, tady, na to není co říct. Šestá otočka plus, plus sedma, utáhnout hezky z druhé strany. Dek strašně rád ten drát vytláčí, takže bacha. Sedím přesně na celým deku, takže jsem v pohodě. Teďkom trošku srovnat. Ukroutit. Ucvaknout. Tady oboje dvoje v pohodě, protože štípačkama se dostanu poměrně hluboko, tím pádem nemám problém to ucvaknout, bez toho, že bych se bál zkratu. 11W, keramická pinzeta. Krásný žhavení od středu, Vyz nepotřebuju. Wow, perfektní, výborný. Tak ne asi, že jo. Myslím si, že na tohleto množství vaty je ten build hodně malý, takže já rovnou trošku uberu, malinko, se šolichám. a co mi projde? Přesně, výborně, tak akorát na drep. Kroucením protáhnu, A Tady je takový trošičku malinkový drep. Vidíme, kud má ten likvid jde? Takže zastřihnout poctivě na dek. Nebát se toho. Normálně jako stříhorukej Edward. OK. Protože kanálky tady vlastně žádný nemáme a já se nemusím bát to ještě ani trošičku vyčesat a zbavit se takových těch vlásků. Tak a ještě jednou to obstřihnu. Je vidět, že to tady trošičku litá. a naposledy srovnat. Ale já bych řekl, že to je celkem dobrý taklanc. Jo, tak hezky rozčepířený. Absolutně bych neměl mít problém. Zkusme to, uvidíme. Dobrý, vata se mi nikde nepřimáčkla, ani nic takového, ani nenatáhla, toho jsem se bál a nestalo se to, takže cajk. Tento ten atomizér je od prvního pohledu jednoduchý a funguje jednoduše. Je to kopavější vape, když budu chtít min kopavý vape, zvednu si prostě a jednoduše spirálu kousek nahoru. Takhle to mám osazený kopavějc, ale kompletně chuk toho skotského rezertu v tom krásně cítit. Ten potáh na ten nejvíc otevřený vzduch je stejně trošičku utažený, takže tohleto to je atomizér pro lidi, kteří mají rádi tuhý MTL, kteří se s tím chtějí prát, předsucávat to. Jo, mě, abych se přiznal, to úplně jako nebá tady tímhle stylem 13,5 W, Navíc se ten zvuk uh, z toho atomizéru projevuje tak, že mám pocit, že ve vzduchu tam mám někde přebytečný likvid, což jako můžu mít ze zakápnutí. Já si vezmu svý normální jemtelko, který běžně používám. B v jedničku mám udělanou hodně víc otevřenou, to je fakt jako hardcore vape. To je, te drsný. Jo, opravdu se s tím musím prát. Ten cigaretový dojem je tam hodně bohatý. A řekl bych, že Atomizer Arkana 22 bude skvělá cesta pro uživatele tabákovek, pro uživatele macerátu a podobně a pro vyznávače takového toho ortodoxního fakt tvrdýho, utaženého, těžkého MTLka já osobně mám něco proti. Já mám radši mnohem otevřenější MTL. -ko. Já si podám ještě IO systém. Ani tady to nemám tak utažený, jak je utažená ta arkána na nejvolnější vzduch. Mně to neba. Mně to nic neříká, ale cením, cením, že je tady po dlouhé době atomizér, který má fakt utažený potah. Většinou právě naopak výrobci mají problém s tím, že pustí do světa atomizer, který vlastně jako je MTL, ale tak úplně MTL není. Rozumíme si. Jo, je to takový. To takovej prostě jako hodně utažený DL potah. Ale toto, toto nedáš DL. -ko. nedáš DL. Uh, Tady já mám tak volný MTL, že dám DL. -ko. Tady. Ale to píše. Prostě mám tak, um, tak otevřený MTL, že z toho dám něco jako DL potah. Tady ani omylem. A to je, fakt ten nejvíc otevřený vzduch, takže pro koho je takovejhle atomizér? Pro lidi, co mají rádi utažený metal a pro nikoho jiného. Tady ten atomizér stoprocentně, stoprocentně nedoporučím začátečníkovi. Hele, lehko se osazuje, lehko se s ním pracuje. Potřebuju na build, boom, jsem na buildu, cajk, jo. Tohle všechno je na něm, řekl bych, relativně skvělý, výborný, fantastický. Ale s tím, jak je utažený, Tenhle ten atomizer doporučím jenom tomu, kdo už má něco vyzkoušeno, kdo už ví, co chce, protože myslím si, že úplně provokně na DIY člověka tenhle ten atomizer může odradit v rámci MTLka. Děkuju, děkuju, děkuju. Tak a co teda tady máme? Máme tady po dlouhé době, po dlouhé době batík pro pokročilý vapery. Wow, to je super. Takže tak či tak, chce nechce. Já tomu mizeru, musím dát oba dva palce nahoru. Mně se to hrozně líbí. Vy mě, takhle, mě to nebaví. Mě to nebaví, není to pro mě vape, ale líbí se mi to. Chápeme se, jo, taková trošku kontroverze, ale, ale, funguje to a je to tam. Takže vy mě dejte do komentářů vědět, jak se vám to líbí, jestli je to pro vás zajímavý utažený MTL, nebo jestli máte radši otevřený MTL, to sami do chatu na Twitchi, OK? Já se s váma loučím, pokud se vám video líbilo, poprosím o lajkovat, sdílet, budu za to obrovský moc rád. Zazvoní na zvonček, jak nemenete další videa. Přít za náma live na Twitch po kecaci, věřte tomu nebo ne, ne nezapínám scénu, ale jsem live. A hmm, pokud vás má baví, no, tak čekněte kofí že jo, budu za to obrovský moc rád předem a, a vy taky doufám. Takže se mějte, já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer, podle toho, kdy na tohle video koukáte. Užívejte si život, rozmazlujte se přesně dle vašich prefer preferencí, hlavně nekuřte klasické cigarety, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.